Tchau, sejam bem-vindos aqui nas coisas verídicas, os nossos Minecraft, os nossos City Living Goose Maki. Tchau, sim. A dneska máme pokračování, už konkrétně třetí díl a chci vám na začátek ukázat, jak jsme si tak nějak trošku teda doupravili náš baráček, která vlastně dělali jsme spíš teda jako jenom horní patro, nebo přízemí. My jsme opravili všude ty okna. Jo, no teda jo, doufám, teď na to koukám, všude. Horní ne, patro. Hele, tady ne, tady si to vynechal. No, protože jsme říkali horní patro. No dobře, tak já jsem už, jo, a koupelny jsme udělali. Jo, to je pravda, koupelny jsme si upravili, ale... No. Právě jsme jakoby doopravili hlavně to horní patro, protože jsem si to všiml, že jako i ty stěny jsou jo, takový jo. Jako doníčený. Takže vlastně my jsme udělali, no tam taky koukám, že jsem to neudělal, ale vlastně jsme upravili většinu z těch věcí, co tady vlastně všechno byly. Hlavně jsme teda doopravili všechny ty díry ve střeše a podobně, takže vlastně už máme připravený barák jako trošku na nějaký to menší nastěhování zase dneska. No v podstatě, ale říkali jsme, že tady asi myslím, že tuhle, sorry. Ty máš ještě z minula creative, viď? Jo. My jsme tohle dělali částečně z kreativu, protože tady tyhle ty věci furt neustále vykopávat jdou opravdu jako peso. Takže jsme to vždycky nějak jakoby, když jsme teda si jakoby dodělávali ty stěny a podobně, tak jsme vždycky si dali kreativ, aby jsme to prostě mohli jakoby vyměnit. Přece jenom je to restavba baráku v mapě, tak jsme si říkali, že to přece není žádný problém. No to je jedno, prostě jednoduše, jako některý ty místnosti úplně, jak tam jsou úplně takový ty pidi, no. Jak tady, tak i vlastně v tamtom vpravo, no. Když za tebou, tak tam jsme to chtěli vlastně ničit ještě. Jo, to je pravda, no, jsme to chtěli ještě jakoby dát dohromady, protože třeba ty jsou fakt jako mrňavý, takže pak to samozřejmě nějak dáme ještě jako dohromady. A hlavně tu koupelnu ukáž. No jo, jo, pardon. Jo, dali jsme tady takovouhle krásnou vanu, vidíte to? Takže to jsme vlastně kupovali v minulém díle. Jo, a kupovali jsme ještě vlastně záchod, tak jsem udělala růžovej. Počkej, Maki, zapni mi vanu. Já ti ji nezapnu. Jak to, že ne? Až teď. Jo, vlastně já jsem zapomněl to, že Maki dává ten kreativ. No, nevadí. OK, tak pohoda. Takže dobrý. A jo, takhle se to celkem líbí. Ještě samozřejmě potom můžeme nějaký detaily samozřejmě dodělat, jako aby to bylo, ale myslím si, že takhle ideál, ne? Jo, jo. Ale co bylo, co mě nejvíc asi překvapilo, jak na téhle tý horní koupelně, tak i na tý spodní koupelně, tak oni byli o hodně menší, že byli o blok, když si představíš všude, jakoby od tohle ten poslední blok všude, no, jasně. Tak tam byla ještě zeď všude, takže jo, jasně, pak pidi. No, to nevadí. Hele, tak či tak lidi, dneska ale budeme dělat nový povolání zase. Dneska bychom měli se stát nějakým těma vynašičema odpadků jednoduše. Popelářema. Ano, popelářema. Protože si už nevšiml, že tady máme totálně všude prostě nějaký popelnice, ze kterých úplně totálně lezou mouchy. Je to hnus, nechcete to mít a tak dneska budeme prostě sbírat odpadky. Já mám také trošku problém, že jako vlastně my to musíme nejdřív najít, kde přesně tyhle ty podpadky, ty popeláře, kde to vlastně jsou. Jo, takže nám dejte minutku, my se teda nějak dostaneme teda do toho místa, kde bychom teda tu práci měli dělat a zase jsme tady za chviličku. No tak jsme teda lidi tady konečně před tou krásnou budovou, kde teda budeme se teda učit být těma krásnýma popelářema, Maki, s tím a tím budeme jezdit, jo. Oh, můj bože, to je hustý. S tímhle budeme jezdit a já jsem hlavně zvědavej, jak tam budeme potom dávat ty odpadky prostě do toho, ty popelnice celý. My jsme máme zajít tady za nějakým Dirty Davem. Počkej, jak to vypadá. Ty fakt budeš sbírat ty odpadky. Jo, a máš nějaký jakoby bar, který se ti... Že máš plný, ne? Jo, no. Ježiši, okej, okay. Tak tady máme teda nějakýho Dirty Davea, který nám teda řekne asi nejspíš, jak jako pracovat, nebo tady máme, počkej, pick up this garbage truck from the recycling center. Drive around until you find a filled bin on dubs. Jasně, on nám teda teďko vysvětluje, jak to máme teda jakoby dělat, no. A tadyhle ten týpek, ten Melvin Otter, co to sakra je za jméno? Počkej, Maki. Co? My tady budeme třídit odpadky. Jo, já jsem si to myslela, že to bude třídění. Ježíš, to je i třídička. No tak to bychom možná mohli udělat i dneska, jestli bys chtěla, jako že bychom se učili i jako v třídičce. No mohli bychom, ale uvidíme podle toho, jak nám to dlouho bude trvat. Dobře, tak já teďko hledám jako právě ten začátek té práce, kde ji můžeme teda přijmout, protože to by tady teda někde mělo být, anebo to chceš přijmout už jenom tím, že prostě si to vezmeš a pojedem? Já nevím. Počkej, nebo tady u toho? Sakra, kde to je, boha? Počkej, nebo tam u toho, možná u toho Otra. Možná jo, hele. Chceš jenom pokecat, jo, do Melvina Otra, tady mám právě, že start working. Takže, jo, nice, dal jsem, že job started a worker in the area bonuses adjusted. Počkej, chápu to teďko dobře, oni, máme teda, já Maki, my jsme teďko v třídičce, my pracujeme teďko v té třídičce. Počkej, ale já nic nemám. Tak asi si musíš dát taky, že work start. No, už dávám. Jo, ne, nemáš to, máš, job is already active. Tak no, když jsem to zmačkla. Okej, okay, takže teďka tady asi máme jakoby mačkat, aby se nám to vždycky změnilo. A máme si dávat teda pozor na to, co nám teda tady jako asi pojede, jo. Yeah. Jo. Tamhle hnědá věc, ta krabice, tak to bude asi tamhle vzadu, to můžeš tak potom dělat asi ty. A trošku... Tak jsi tam dal asi trošku něco jinýho. No já jsem totiž nevěděla, kterým tlačítka se mačká tlačítka. To ne!
Hej, no tak prostě to nevyšlo, že jo. Dobře, hele, modrou věc stále nějaký ten pytlík zvládni, prosím tě. Ještě rychle, potřebuji tam dát tohle, ne, to jsem nestínu. Teď tam mám nějakou lahev, to nic, teď tam dám tyhle ty noviny. Jenom má, ale přemýšlím, jak potom máme udělat to, aby jsme teda byli popeláři, aby jsme fakt jezdili s tím popelářským autem. To asi to se dozvíme nějak pak. To zjistíme. Právě, to se pak dozvíme, tak takže... Tak pak zelený věci a hnědý. Buď teda tam na té straně, já budu dělat tady tyhle ty asi tak věci. Tak bílou a modrou si bereš, jo? A jo, bílou modrou. Přesně tak. Teda zrovna teďko bílá mi teda tam projela, to byla ta tvoje, že jo? Takže no, s tím asi jo, se udělám. Jo, to jsem si všiml. A další bílá, dobře, skvělý. A hlavně jsem taky zvědavý, jak dlouho to budeme vlastně dělat, jo? Protože jestli to bude jako na nějakou určitou dobu, jako byly v minule ty policajti, nebo jako jak? Těžko říct. Já, sakra, jedna věc mi jak teďko proletěla. Ježišmarja. Já jsem, jo počkej, už jsme udělali 10 věcí v odpadku, prej. No, vidíš. Nice. No ale kolik věcí ti tady prošlo, že jo? Třeba se to vrátí zpátky, a nikdy nevíš. Petlice vrátí zpátky. Tak když to bude na tom konvejeru, nikdy nevíš, že jo? Třeba jo, to by bylo hodně dobrý, ne? Ne, spíš ne. Ale no tak. Dobrý, jak to od toho čeště. Už má, tady mám další věci. Takže tohle, tohle, pěkně, hezky to tam teďko dávám, dobrý. Máš to taky v pohodě? No jasný. Dáváš tam ty krabice. Ale tady ti to prošlo, jo, jinak. Já vím, to jak jsem říkal právě, no. Jinak už 20 věcí jsme dali, jo, správně. No. My jedem. Jo, vrací si to zpátky, Maki. Tak dobrý. Dobroš. A tady jsou nějaký noviny totiž. Pardon, no, prostě mi to ujelo. No. Tady mám taky další noviny, nebo to je pytlík? Těžko říct, že jo. Ale na 100% takhle lidi vypadá jako v reálné třídičce odpadu. I když teda asi ne jako přímo takhle, jako že to tam dělají jako pomocí strojů, ale dělají to pomocí rukou, že jo. Rucí, co jsem se takhle řekl, boha. Já se na to vykašlu, boha. Tak mě by zajímalo, no. Kam obecně ten odpadek teďka jakoby jde. Do spalovny? Jak já to vidět. Já taky jako nevím. Že jako máš tady prostě udělaný nějaký jako 3x3, ale aha. Kam to pak jde? Nevím. Fakt bych řekl, že možná asi dospalo by nějaký, ale těžko říct v tomhle tom případě, no. Nevím. Když to nám můžete napsat do komentářů, jak to zase lidi asi jako vypadá, mě by to celkem zajímalo, hej. No, uvidíme. OK, hele další plast, plastová lahev, hoď to tam. Šup, plast je tam skvělý. Tak, a tady mám teda tu věc, tu první, kterou jsme tady jako nějak minuli, tak už se konečně teda dostala tam, kam má jíst teda, takže za to jsem okay. Rád. Jenom takový menší dotaz, kdy to skončí? Já právě nevím. Jaha. To je to, že já nevím, jestli to bude třeba po 50 věcech, nebo... Já no, nevím, vem si, jak to bylo minule s těma policajtama, my jsme taky nevěděli, jako, jak... Kdy to vlastně skončí, no, pravda. My jsme furt neustále tam, jako, ještě dělali tu práci a pak najednou, že hele, konec, jo, takže těžko jo, říct. Třeba jako uděláme určitý množství a pak to skončí. Teď se teďko zmáčknu něco ve... Ne! Jo, to můžu dát v obráceně! To nedávej. Tady, hele, veprostřed, to můžu otočit. Počkej, jde, proč to zmáčkla? Protože ty jsi to zmáčkl. A teď už to nemačkej, já už jsem to zmáčknul. No ty to nemačkej. Dobře, už to nebudeme mačkat ani jeden radši. No ty jsi s tím začal. Matku, dobře, tak zatím se to daří, zatím jsme v pohodě, je dobrý, že se to takhle jde fakt jako pospátku, když tak i, takže když tak to poděláme, tak to prostě vrátíme zpátky a zvládneme to. Chtěl jsi říct, když to podělám, Ale tak víš ty co, jestli si chceš, tak pojď si to otočit. Já ti to tady takhle krásně už vytřídím, takže to máš jednodušší, že jo? Co? A proč to dáváš nazpátek? Proč asi? Jo, že jsi to plásl. Já to musel tam prostě dát zpátky. No co prostě? Jako kdybych to neříkala. Ale no tak. No ale tam jako... máš jenom krabice lahve, nebo no skleněný. No a co tam máš ty? Já tam mám všechno možný, vidíš, ne, kolik ty to tady máš mám? Bílý a modrý. Ne, já to tady mám hodně. Ne, nemáš. Mám. Nemáš. Makino. Václave. Hrozný. Máš toho tam méně, mnohem méně než já. Ne. No to jo. No tak aspoň ty to můžeš mačkat víckrát. Co? Oh, bože můj. Ach jo. No hele, fakt jako nevím, jak dlouho to ještě bude teda trvat. Já ani jako škoda, že se vám tady neukazuje nějaký bar třeba o tom, že jako kolik ještě toho bude, toho odpadu, kolik na nás tady jako ještě vyjede, ale bylo to fajn. Hele, aspoň dostaneme prachy. To zase jako jo, no. A... Můžeme vybavovat dál barák. Čekej, co se ukázalo, sakra? Hele, 30 sekund! Jo, tak určitý čas tam je. Jo, sakra, jsem to podělal. Už zase? Jo, zase musím to dát zpátky. Tě smrknu! Dobrý, dej to zpátky. Dobrý, tak. Můžeme jít zase dál. Takže fakt už nějakých 15 sekund si myslím, že máme konec teda práce a pak pojedeme teda s tím nákladákem. No jasný, ale měli bychom víc peněz, kdybys to ty, co? Ale teď jsem dal bílou věc, no, modrou věc. Hej, mě to tam nedojelo. Ne? Ne, ono to bylo a mě tam měla něco jiného, jo. Oh, stane se. Okej, okay,
konec. Ona tak lahev byla strašně asi očividně těžká a nedojelo to tam a ono se to seklo a jelo to zpátky, jako rovně furt. Dobře. Chápeme se, prostě to nebylo tak rychlý. Hele, já mám takový dom, že my ještě musíme rozstřídit ten zbytek. Že už nám vlastně jako nejdou žádný věci nový, ale musíme udělat zbytek ten. Potřebuji zpátky. Já taky potřebuji zpátky. Super, protože to jsem nestihnul. Tak dobrý, mám to. Já ještě ne. Já už teď mám všechno, teď už to závisí jen na tobě, Maki. Teď už prostě jenom čekám, než ty to rozstřídíš, tak jestli chceš, tak já si vezmu zelenou. Dobře. Tak ne, tak job complete najednou. OK. Udělali jsme 69, dobře, zajímavý číslo. A 3 jsme udělali špatně. Stane se, no. No, právě. Ale aspoň něco. Celý kufr peněz jsem dostal. Skvělý. A proč nemám nic já? Nevím, jsi nic nedostala? Ne. Jo, dostala, sorry. Co to chtěl říct, asi si to nezasloužíš. Dobře, takhle tak nastoupíme teda do auta a jedem. Zkusíme to teda, jo? Možná tím, že možná nastoupíme do auta, tak jako by se nám ta práce jako přijme? Nebo těžko říct. Tak nebo možná, když to přivezem, za to dostaneme peníze. Jakože čím víc přivezeš, tím víc dostaneš. Takhle to mám na mysli. Myslíš, jo? Uvidíme, hele, tak dojď prostě k nějakému baráku, seberme ty krásný odpadky. Nebo ty budeš taková, tak co budeš jenom řídit? Dobře, beru. A já budu ten, co to bude nahazovat dovnitř. Nahazovat. Prostě vezmeš to, hodíš to dovnitř a čus. Takže, Maki, jaký jezdíš? Ano, se s tím jezdí strašně tmej. Jakože fakt vendo. Já ti věřím, v pohodě. V pohodě, Maki. Ono to jede, ty to ovládáš a zároveň ovládáš, ne, jo, kam koukáš. No, jasně. Jo, počkej, stůj. Ne, to nic není, tam to taky už tam něco je. Tyjo, kde jsou nějaký odpadky? Nevím. Na prd. No má tam, jsou úplně všude, ale jednou nikde nejsou. Kam jsem dojela? No já taky nevím. Mě nenaviguješ. Jak já to mám vědět? Počkej, na mapě nemám výrazněji odpadky. Já mapu nemám. Já mám mapu a tam to není. A tady jsme nechali auto. Jo, policejní. Bože. Já jsem ještě v pětku, jestli náhodou takhle tady uvidím víc, no. Tě, já nevím. Kde jsou odpadky, boha? Nevím, tam u nás jich je 3 zadky a tady nic. No, čisté město prostě. Hej, tak aspoň se projíždíme. Jo, to je pravda. Zajímavý, že tady vedle nás máme taky takový rozestavený most, jo, nebo jak kdyby tam byla nějaká prostě bouračka nebo něco. Nechceš, že bychom se ho někdy opravili? Můžem. Hej, tady byly nějaký odpadky. No, koukám. Dáma, jo, stačí, stůj, tak, já teďko si dám pětku, tak, dej ten ty odpadky. O, pěkně jsem to vytáhnul z toho. Počkej, nebo ještě můžu nějaký? Víc jich můžu. Jo, hele, 2 v tom byly, dobře. A tady teda máme 3 další, dobře. Tak já ti to tam teda naházím do toho dovnitř, uvidíme kolik... Jo, počkej, já rovnou dostávám coiny za to. Počkej, ale chci taky brát podpatky, ty bygo. Ale 7 coinů jenom, ježišmarja. To je jedno, já nic nemám. Ale tak nepotřebuješ 7 coinů, ne? Jak jako, kdo nakupuje věci? Oba. Dobře, tak budeš ty. No budu, dobrý, tak jo. Já tady jsem nechala kolu dokonce. Tamhle no, taky koukám, tak jedem dál, hele. Jedem s naším nákladákem někam, můžeš stát. Tamhle koukám u, to je vlastně ta policie, že jo, tak oni tam mají taky odpadák celý. Ale mě by zajímalo, jestli se třeba ty odpadky respawnujou. Třeba, že máš tady takhle prostě nějaký ten odpadák obří, kontejner, tak jestli se ti to prostě potom respawne. Právě, že aby si mohla furt neustále třeba tu práci dělat do kolečka, víš? Jo, jasný. Takže to by mě zajímalo, těžko říct. Hele, šup, naházím tam další odpadky. You have collected 10 bucks, 20 more until you... Jasně, ještě dalších 20. Tak jo, můžeš jít maky dál. Ještě 20 jich tam můžeme hodit. Jinak je docela vtipný, že já na tebe koukám. No. A jakoby ve hře teďko. A tvoje postavička si, jako jak to říct, bouchá nožičkama. Fakt? Jo, no má ty jak sedíš, tak tvoje postavička furt dělá, hele, takhle nožičkama. Hustý. Je hrozně vtipný. Mě to teďko tady před chvíličkou řeklo, že prej už jenom stačí jenom 5 košů a máme to hotovo. Takže já teďko tam teda naházím tady ty 4, počkej, ještě jeden. Šup, je to tam a potřebujeme už jenom jeden jediný odpadkáč a máme to hotový. Máme plno úplně totálně, takže možná Maki hledej teda, no. No, teď už hledám. Jsem u našeho baráku. A, dobře, myslím si, že u nás něco bude. No, tady jich je, prosím tě. Dobře, ten naproti, ten asi na ně kašlem, ale ten u nás... Ten u nás, no to mám. 2 tam mám, hele, ale tak, hele, jeden a bude to plný, jo. Tak, hele, mám to tak u sebe. Zkus dát ty odpadky do jiný popelnice, to není u nás. No to právě nebude, já to když tak maximálně můžu hodit jenom takhle jako vedle, jo. Šup, má to tam, aby se neřeklo. Dobrý, jak kdyby to teda odvést, musíme teda jet přes ten most, co je tamhle kousek. A jdem to teda odvést, uvidíme, jak to teda dopadne, kolik dostaneme za to peněz. Já jsem teda dostal 30 coinů teda za to a doufám, že jako bonus ještě nějaký něco dostanem. Koukejte na tu makinu, jak už krásně tamhle drandí s tím podpadkovým autem, to je šílený, jak tam jede.
Ale tam, tam bylo ještě jedno pak. Jo. Mm. O, super. Dobře, Maky, musíš asi nejspíš, jo jo, přesně pod to. Pod to musíš dojet. Ne, víš, jak je to těžký. Já ti chápu, ale musíš tam nějak najet. Už? Ne, myslím tady sem, hele, vidíš to? Tady nevidím, já nemůžu dávat F5, F... to. Chápeš, že já když dám F5, tak on voh vidím? Tak... Jsem v tom autě. Hej, pojď sem, se mnou. No tak to si neřík, že jsem. Tak, kolik zůstává prachu? $3. $3? Jo. Jenom, to je trošku divný. Tak ne, tak asi možná ty 3 svazky, já nevím. No asi jo, protože já mám jenom coiny, jo, zase zber to takhle, jo. Tak to máš podle mě možná víc jak já. Aspoň něco, co. To bylo náročný. No, ale teda musím říct, že teda ta práce nám teda dneska dost zabrala času, takže si myslím, že dneska to asi lidi ukončíme už jen takhle jako předběžně, že nebudeme asi dneska nic extra dělat na baráku, ale uděláme něco na baráku právě spíš zase v poza videa, že bychom třeba mohli dodělat ten barák jako doopravit. Co ty na to? Jako úplně celý. No, že bychom... Ne, to já bych zase udělal nějakou část jenom. Dobře, tak přízemí. No, ty stěny a to okno, jo, co no, jsme no, chtěli no, udělat. No, no. Dobrý, takže to uděláme a příště budeme pokračovat zase v další práci. Těch prací tady fakt jako hromadu. Uvidíme, co dál si příště vyberem. A zatím se mějte. Zatím čus. Čus.